Máme něco lepšího, že? To třeba. Sámina, waka waka, sámina, zangleva, jsem for Afrika. Sámina, waka waka. Ježiš, pardon, počkej. Já jsem udělal hovínku. Tak tohle to se Shakiře ještě nikdy nestalo. Pryč! Čokoláda. Fuj. Co tady za čokoláda? Fuj, to je hovno. Fuj, do čeho jsem šlapnul? No fuj. Pinglíku, už zase si sem vysral na koncertě. Pardon, já se za to nemaju. To se Shakiře ještě nikdy nestalo. Já vím. Ježišmarja, musím to uklidit. Hovínko, blbé. Tak jo, a jdi, to byl to konec příběhu Hovínka. Nebo příběh Hovínek a tady další nakonec naše tatka. Tak jo, přátelé, ježiš, já jsem se uvědomil, že mám co? Konec, a taky mám zase zuby. Konec. Tak, a nezapomeňte si vyčistit zuby. To jsou také keci, že? Já si dělám srandu. Nezapomeňte hlavně kouřit, pít a dělat různý blbosti, jo. A já jsem... A co jsem? To už je jedno, to na mě poznáte. Ty Hovínko. Tak vidíte. Tak čus. Pa.